Justine! Ty chceš prostě, aby tě ta voda tahala, viď? No. Ale jsou prudky vlny. Stacy! Nedělej, jsou to kameny, přestaň. Stacy! Lidi na nás koukaj. Dobrý. Pokaž, přijde voda, já tě vyfotím. Lež, lež, dívej se na mě. Jo, pozor, v Kauflandě teď jsem. Soukromě, ne live. Necho, není to příjemný. Já tady nebudu křičet, jenom tě plesknu.